Strana 52, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle vzoru doplňte tabulku. Vidím, že celá ta tabulka je rozdělená na dvě části. V první části se převádí decimetry na milimetry a obráceně, v druhé centimetry na metry a obráceně. Takže nejdříve ta první část. Otevřu si k ní ještě tady tabulku. Takže 1 decimetr rovná se 100 mm, 2 decimetry, to je dvakrát více, musím dvakrát násobit s dvakrát 100 rovná se 200, takže 200, 2 decimetry rovná se 200 mm. 6 decimetrů, 6 krát více, 6 krát 100 rovná se 600 mm. Obráceně převádíme z milimetrů na decimetry. 100 mm rovná se 1 decimetr. 200 mm rovná se Stokrát méně, čili 200 děleno stem rovná se 2 decimetry. No a 600 mm rovná se, vydělíme stem, rovná se 6 decimetrů. Takže ještě si to zopakuju, převádím tady milimetry na decimetry, 100 mm, je jeden decimetr, což je stokrát méně, dělím s tém. Jeden decimetr je 100 mm. Mili, násobím s tém. Ještě tady. Takže dolů z decimetru na milimetry násobím s tém. Nahoru z milimetru na decimetry dělím s tém. Tak, dva decimetry rovná se 200 mm 200 mm rovná se 2 decimetry. 600 mm rovná se kolik decimetrů? Protože dělím 100, rovná se 6. 4 decimetry rovná se kolik milimetrů? Protože násobím stem tak rovná se 400 milimetrů. Tak. Tady už to nebudu nahoru zapisovat. 800 mm rovná se dělenostem 8 decimetrů, 7 decimetrů násobenostem rovná se 700 mm a 100 mm rovná se 1 decimetr. Tak tohle už nebudu potřebovat, protože tady je to o převodu centimetry na metry a metry na centimetry. Takže si vytáhnu další tabulku. 1 metr rovná se 100 cm, 8 metrů, což je 8 krát více, 8 krát 100 rovná se 800, 8 metrů rovná se 800 cm a obráceně 100 cm rovná se 1 metr, 800 cm, 100 krát méně dělím s rovná se 8 Metru. Takže ještě jednou si to tady zaznamenám. Centimetry na metry, 100 centimetrů rovná se 1 metr, je to 100krát méně dělím stém. 1 metr rovná se 100 cm. je to 100krát více menších dílků násobím stem. Podívám se ještě sem, takže tady do, takhle budu dělit stem, 300 cm rovná se 3 metry, a takhle budu násobit stem. Tak, co tady mám nejdřív? 400 cm rovná se, dělím stem na metry 4 metry. 10 metrů, to je další sloupeček, kolik pak se to rovná centimetrů, násobím s připisují připisuji dvě nuly, tisíc, vejde se mi to sem, tak a další už nepíšu, 700 centimetrů, jelenostem 7 metrů, 5 metrů, 5 se rovná se 500 cm, 900 cm rovná se 9 metrů. Tak tohle už taky nebudu potřebovat. No, Podíváme se ještě na, na řešení. Jo, máme to správně, takže já si myslím, že jsme se zdokonalili v převodech decimetru na milimetry a obrácení a centimetru na metry a obrácení.